Před několika dny se vrátil z Angoly koordinátor projektu Centrum zemědělského vzdělávání Vít Lesák. Pane Lesáku, dobrý den. Dobrý den. Tak co Angola? Angola určitě každého návštěvníka nebo Evropana by uchvátila, ale to ne ani tak nějakými přírodními krásami, jako spíše tou extrémními podmínkami. Vlastně to vlastně země zničená válkou. Po 40 letech konfliktu tam v roce 2002 až 3 byl uzavřen mír a od té doby se ta země snaží zpamatovat a jakým si způsobem dostat opět do života, takže to... Kde jste nejvíc pobýval a jak dlouho? Byl jsem tam nyní na 3 měsíce a vlastně tento týden zase odjíždím zpátky do Angoly a bylo to v centru Angoly provincie Bié, což je jedna z těch nejvíce zničených provincií Angoly, bývalá taková sýpka Angoly, zemědělský region, který ale po té válce se jenom těžko vzpamatovává a proto taky tam působíme a teda společně s Českou zemědělskou univerzitou a snažíme se podpořit ten rozvoj toho zemědělského vzdělávání v provincii. Jak to vidíte, daří se uskutečňovat ten projekt, který je nazván, že je centrem zemědělského vzdělávání, to znamená, že to těžiště je skutečně na těch lidech, které chcete vzdělávat v zemědělství? Tak určitě já myslím, že ten základ toho projektu je v nově založeném střední zemědělské škole, která už tam byla založena asi před 5 lety. Dále tam nabíráme nové studenty. Ti studenti, je to taková odborná škola spojená s praxí, ale studenti jsou v rámci těch angolských poměrů na vysoké úrovni a dostávají se na vysoké školy, dostávají se postupně, nebo mají ambice dostat se do vládních postů na ministerstvo zemědělství a tak dále. Takže zároveň je ten projekt zaměřen na odbornou veřejnost, pracovníky vládních i nevládních organizací, drobné zemědělce. Takže kdokoliv, kdo má zájem, tak se může přijít poradit s odborníky toho projektu, ať to jsou Češi nebo především Angolané. Pořádáme různé semináře, takže jinak ti studenti samotní, kteří se postupně dostanou na nějaká místa, tak taky široká odborná i nevládní veřejnost se může. Když to takhle říkáte, tak mi připadá, že jste snad seděl pořád jenom ve škole a organizoval různé semináře a přednášky. Měl jste se možnost vůbec dostat ven právě na ta pole do té oblasti? No tak ono, samozřejmě jsem se snažil v rámci nějakých možností místních dostat se do toho okolí toho našeho města, především v rámci té provincie, protože bych to uvedl na pravou míru, Angola je obrovská země velikosti asi Francie, Itálie a Španělska dohromady. To je skoro pro nás nepředstavitelné. Ano, takže už jenom ta cesta z toho hlavního města do centra té provincie trvá v podstatě celý den, to asi 800 kilometrů, takže já jsem se snažil podívat v rámci jenom té naší provincie okolí nejbližšího okolí toho města. A tam samozřejmě máme studenty i ty naše spolupracovníky z širokého okolí, kteří tam většinou tady chodí pěšky, takže jsme se snažili podívat do těch komunit, z kterých oni pocházejí. Máme tam jakousi demonstrační školní farmu, která je několik kilometrů vzdálená od města, takže v podstatě to okolí má charakter takového venkova. V podstatě každá rodina má své pole, protože by se ani jinak neuživila, ceny jsou tam extrémně vysoké a lidé nemají... Ta země není schopna se sama zásobovat nebo zorganizovat to zásobování? No problém je právě v tom, že kdysi tento region byl tradičně takovým vývozcem zemědělských plodin do celé Angoly, ale také to asi jižní Afriky tak obecně, ale tou válkou, která trvala tak dlouho a tím, že v současné době nebo během té války se prostě rozprostřely pozemní miny a nadále bude velice složité a dlouhý proces, než je všechny jakým způsobem deaktivují, takže zatím není kde pěstovat, Angola nemusí dovážet veškeré potraviny z Portugalska, z Brazílie, takže to je zajímavé, obzvlášť když děláte zemědělské projekty. Myslíte si tedy, že je to spíš pro budoucnost než pro současnost a že to je to těžiště toho projektu samotného je skutečně vzdělat tu mladou generaci, aby měla odvahu pustit se do toho zemědělství sama doma? Určitě oni
Já myslím, že každý projekt nebo plán na jakési, který v oblasti zemědělství nebo školství, je plán dlouhodobý, takže nemůžeme čekat, že se to teda podaří nějaké zázraky během pár let, ale ta, to manko toho vzdělání a to zkušenosti několik generací ve válce neměli vlastně možnosti na tom poli pracovat a jakkoliv se jako vzdělávat, takže ty procesy nebo ty postupy zemědělské jsou velice primitivní na naše poměry. Takže to, že studenti nebo nová generace už bude vědět, jak na to lépe, budou se tam vytvořit nová centra, tak to určitě do budoucna může pomoci. Možná, že ještě znovu mezi ty normální Angolany. Jak to vidíte, jak si žijí ti lidé? Tak já bych to rozdělil na takových asi pár procent těch, kteří si žijí dobře. Vláda má vysoké příjmy z těžby ropy, především je to největší procent v Africe. Proto je asi tolik nezajímá to zemědělství. Je to možné, ale to se bohužel nepromítne na životě těch asi 95% obyvatel, takže státem placení zaměstnanci, vojáci, ministři, ti se mají dobře a ti si můžou nakupovat potraviny dovážené. Třeba z Brazílie zbytek obyvatel musí si pěstovat kukuřici a maniok, z které dělá asi jediné místní jídlo, a to je taková, jmenuje se to funč, je to taková kaše vlastně z tady té mouky a vody bez chuti, ale asi to dostatečně výživné a přežijí. A přežijíte asi tak to jediné, co tam zatím. Takže ta idea je povýšit tu zemědělskou produkci z takové té samoobživy na něco vyššího, ať to není jenom takové přežívání ze dne na den. No. Takže teď vyjíždíte znovu do Angoly, co vás čeká za úkol? Čekají mě právě ty odborné semináře, pořádání, organizování. Těch má proběhnout několik v příští měsíci. Samozřejmě školní rok, to totiště toho projektu je ta zemědělská škola, budou další zkoušky. Na příští trimestr se budou obměňovat předměty, to znamená podepisování smluv, hledání dalších učitelů, už máme zajištěné, ale v podstatě taková ta organizační stránka toho projektu, vyřizování víz, je tam mnoho takových oblastí, které... Té administrativy si dovedu představit v tomhletom státě asi hodně, protože ti úředníci jsou velmi důležití, že? Takže pane Lesáku, já vám děkuji za návštěvu v našem studiu a přeji úspěch ve vaší práci. Děkuji.